Hranice. Neuplyne den, aby někoho nepopravili přímo na ulici. Modrá uniforma znamená smrt, až půjdeš, kryj si záda, ale neboj se, protože jinak tě porazí Belial. Když tě poprvé našli v ledové poušti, řekli ti, ať miluješ menší zlo jako sebe sama, ať se necháš hladit po šíji tupou stranou nože, neboj se, když mají hadí oči, jdi, nespomaluj. Tvař se, jakože nevíš, co chtějí, jakože nerozumíš jejich řeči. Jdi, nespomaluj, neboj se zakřičet, udělat blesk, zabořit lžíci do obvodové desky, když na to přijde, si silnější než oni. Neboj se zůstat na cestě, neuplyne den, aby někoho nepřitáhli k sobě, vždyť i tebe už skoro měli. Když po ulici města, kde nikdo nerozbíjí okna, se jako v polospánku, kryj si záda, ale neboj se. Neuplyne den, aby někoho neprodali dál, jdeš po pláni, která ještě čeká na minulost, vidíš svatyně jména bývalých hrdinů, prý nesmíme mluvit, dotýkat se zlatých oltářů, jdi, jemně našlapuj, vezmi si kladivo nebo štětec a barvy. První úkol je zbavit se všeho, co nám brání vidět světlo. Druhý úkol je vyhlásit válku smrti. Říkají, že lepší svět ještě nikdo nevymyslel, takže radši jdi, nespomaluj, nezapomeň sledovat silové body, na důležitých místech se modli, čekají na tebe, chtějí tě zlomit, říkají, že lepší svět ještě nikdo nevymyslel, mají hadí oči. Když po ulici města, kde to páchne benzínem, lidé zapalují hranice, bojí se každého pohybu. Dej si do vlasů červenou barvu, to bude znamení. Tváří ke zdi. Naše budoucnost už byla předem vypleněna. Je skoro úplně tma, v rohu stojí trochu mladší žena s dýkou, tváří ke zdi, potetovaná, napjatá, bez bod, v červených šatech nad kolena. Jakmile vstoupíš, otočí se, má černé oči, řekne, naše současnost je zrada. Všimneš si, že pláče, je skoro úplně tma, v rohu stojí na špičkách trochu mladší žena, tváří ke zdi, potetovaná, napjatá, bez bod, v modrých šatech nad kolena. Jakmile vstoupíš, otočí se, má modré oči, řekne, začínám a do smrti neskončím, vidíš, že se usmívá, je skoro úplně tma, stojíš u okna, venku zuří vánice. Celou noc nespíš, sempluješ sníh, bílou vatu. Tuva Bian. Moje tělo je bitevní pole. Rozepínám si košily, hodnotím situaci, čekám kubercový nálet, z gramofonu hraje Bubblegum Industrial, ale tak potichu, že se musíš soustředit. Ostré světlo z ulice jakoby drže, posouvá si čas, moje město je křehké, ale ukazuje zuby. Policie, armáda, bojoví roboti, ale největší strach mám ze svých lidí. Ostré světlo z ulice jakoby drže, moje tělo je bitevní pole, nikdy jsem se necítil moc handsome, ale spíš beautiful, nikdy jsem na to nešel s mečem, ale vždycky spíš jako ten, který křičí proti větru. Ale i tak si umím pomalovat obličej a vrhnout se proti sklu. Moje tělo je bitevní pole. Tolik systémů je potřeba svrhnout. Stojím ve sprše, nadechuju se, ale neslyším déšť. Nikdy jsem nevěřil na tvrdou práci. Sebezdokonalování, ostré světlo z ulice, jakoby dřeže. Nadechuju se, stojím ve sprše, neslyším déšť, čekám kobercový náhled, pro jistotu nevycházím z bytu neozbrojený, jsem Deus Ex, dávám dohromady peníze na něco k jídlu, největší strach mám ze svých lidí, když se ztrácím v davu, snažím se myslet na lásku, tolik systému je potřeba vyrvat ze zdi, nadechuju se. Musím zůstat v pohybu, jakmile se vzdáš vzpoury v žilách, začneš se měnit v automat. Musím zůstat v pohybu, jakmile přestaneš měnit prostor, začne prostor tebe zabíjet. Takže jsem nepřítel státu,
Jedna z mnoha posputnělých tváří v procesu. Ve zvuku města cítím temné síly, bušíme ve spáncích. Nemám rád peníze, nemám rád policejní auta, nemám rád prosklené kancelářské budovy. Smrt a život se setkávají ve tmě. Věřím, takže jsem nepřítel státu, nerozumím číslům, žije ve mně Kristus. Čekám na metro, mluvím jakoby do vysílačky, jsem podezřelý, věřím, tolik systému je potřeba převrátit. Smrt a život se setkávají ve tmě, stojím ve sprše, neslyším déšť, vždycky jsem chtěl žít jinak, takže jsem nepřítel státu, s dýkou v ruce proti armádě, přivírám oči, snažím se vnímat možnosti. Když se dlaní dotknu tanku, jako bych otřásl světem. Říkají, že jsem se dopustil zločinu. Smrt a život se setkávají ve tmě. Nadechuju se, takže jsem nepřítel státu, čekám, otvírám si víno, hlavně, aby se nikomu nic nestalo. Vždycky jsem chtěl žít jinak. Přemýšlím nahlas, rozepínám si košily, ve zvuku města cítím temné síly. Na nočním stolku leží narkotizační pistole a dvě knihy. Všechno je v pořádku. Tolik systému je potřeba nepochopit, mluvím jako do vysílačky. Musím zůstat v pohybu, jakmile se vzdáš vzpoury v žilách, začneš se měnit v automat. Musím zůstat v pohybu, jakmile přestaneš měnit prostor, začne prostor tebe zabíjet. A přečtu poslední báseň. Divoká stávka. Ještě na půl spící vypínáš budík, venku prší, položíš mi hlavu na hruď, v tu chvíli vyhlašujeme divokou stávku. Líbám tě na krk proti kapitalismu, venku prší, šero usiluje o nadvládu, každé politické rozhodnutí musí být jištěno láskou. Člověk rozbíjí stroj, venku prší, říkám ti s úsměvem něco o životě. Je dobrý den, kdo se povyšuje, spadne z útesu, kdo se ponižuje, pochopí. Vyhlašujeme divokou stávku, já a ty se sušenými růžemi pod prostěradlem, něco o životě, o tapetách, které strháváme, samozřejmě z lásky. Tiskneme se k sobě, samozřejmě v modlitbě. Venku prší, Bůh je intenzita, samozřejmě z lásky. Jsem úplný začátečník, úplně na hraně. Vyhlašujeme divokou stávku, svoláváme se. Držíš mě pevně jako v souboji, venku pomalu přestává pršet, co je důležité, nemá hranice. Vyhlašujeme divokou stávku, líbáš mě narty proti fašismu. Venku pomalu přestává pršet, šero zůstává, naše politika je ostrá, nadnárodní, romantická, člověk rozbíjí stroj. Říkám ti v plyšových poutech něco o budoucnosti, je dobrý den, kdo nemiluje, zůstává ve smrti. A my hledáme život, vyhlašujeme divokou stávku, samozřejmě jako nikdy dřív. Jsem úplný začátečník, úplně na hraně. Každý krok je příběh, každý příběh je boj. Tak když tady teda Pepa není, tak přeštu ještě jednu. Jo. Já jsem tě neviděl. Tak ještě přečtu básně, která se jmenuje Srdce světa bez srdce. Nejvíc ze všeho je prý potřeba navyšovat bezpečnostní opatření, plést řetězy. Strach ve vlnách ohýbá stromy, ale na mokřadu se mi jako plavý kůň zjevuje Kristus. Večer se třestrať vracím do města, ulice je moje vyschlá řeka, půdorys domu má tvar podkovy. Nemám rád peníze, utíkám, probourávám zeď, bezpečnostní opatření, kamery, otisky prstů, prohledávání zavazadel, osahávání, jeden podezírá druhého, bezpečnostní rámy, peníze, smlouvy podepsané červenou barvou, krev proudí do nově otevřených prostorů, někdo se usmívá za peníze, někdo jiný za peníze někoho pohladí po tváři, večer se třestrať vracím do města. Mezi stavebními stroji se stahuje a uvolňuje studený sval Srdce světa bez srdce. Položím na chodník bankovku jako oběť. Krev proudí do nově otevřených prostorů, pohled na nádražní hodiny, čas jsou peníze, lehce sněží, zkus se najít, vzepřít se dýchavičné továrně, všechno bude rozmetáno, kámen na kameni, kde stojíš, nezůstane. Rusálka v okně protějšího domu si lakuje nechty na nohou, večer jako každý jiný.
Ulice je moje vyschlá řeka, mezi stavebními stroji krev proudí do nově otevřených prostorů, potlesk ve stoje. Slunce vyjde v 9.45, slunce vyjde v 9.47, slunce vyjde v 9.49, slunce vyjde v 9.51, slunce vyjde v 9.53, slunce vyjde v 9.55, slunce vyjde v 9.57, slunce vyjde v 9.59, slunce vyjde. Viděl jsem otisky kopit v autonomních zónách, snahy namalovat jiné než mechanické srdce, malé revolty, švédské stoly a hlavně stromy v dialogu, vítězné oblouky. Namotřat chodím přemýšlet o smutných věcech, co se zapíšou do dějin. Nemám rád peníze. Večer se přestrať vracím do města, cítím za sebou stíny psů, továrna na písčitém kopci svítí zlatým světlem, amputace lásky k životu, proměnlivost, postavy v maskách se vykládají karty, krev proudí, nic se neděje, řekne nějaký člověk, jiný člověk cítí bolest na hrudi, až nedýchá, vědomí hrozící katastrofy, chodím přemýšlet, pracuju na sobě, tělo jako posilovna, tělo jako chrám, vyrůstám ze země, z podlahy dílny, kamenná tvář, vrstva vápna, co jsme komu udělali, krev proudí do nově otevřených prostorů, měsíc se naklání jako žena, která je po smrti. Ulice je moje vyschlá řeka, Kristus se mi zjevuje na mokřadu jako plavý kůň. Večer se přistrať, vracím do města, pracuju na sobě, cvičím piruety, nápis na zdi, ohořelou sirku, moje revoluce není z tohoto světa. Vidím se ve frontě před bezpečnostním rámem. Děkuji.